Spadl mi měsíc do vína, když jsem je večer pil. Ladislav Kozderka se narodil v Brně Králově Poli v roce 1913. Hudební skladatel, muzikant, dirigent, korepetitor a hlavně rozhlasák měl do nového milénia ještě velké plány. Leč osud rozhodl jinak. Za uvedený plat jste povinen být pro nás vždy pohotově a věnovat nám veškerou svoji odbornou činnost. Zejména jste povinen účinkovat v našem jakémkoliv orchestrálním obsazení, při koncertech, činohře, opeře, operetě, dětské besice, v školském rozhlase i při veřejných koncertech. A naše rodina je zasažena těmi uměleckými jaksi sklony, už v té generaci těch otců a těch pradědečků. To bylo něco, co si myslím, že nejvíc předal Laťce a že z toho těžila celý ten svůj profesionální život. Já působím jako první trumpetista České filharmonie. Předtím jsem působil 10 let v Národním divadle jako první trumpetista. A pedagogicky působím na Dejlově konzervatoři. Nádhernou energii vyzařují ty obrazy. Jeho krédem byla nespoutaná kreativita. On tomu třeba tak neříkal, ale dneska bychom řekli, že to byl veliký kreativec, který nenechal nic na pokoji. Udal se to vlastně po rodinné oslavě, kde byly tátovi dcery a další z rodiny. A taťka jako obvykle hrál na klavír a večer, když se vrátili, tak vlastně se to stalo.